Čus lidi, zdraví vás Tomík, 1, 2, 3 a super imbecil. Tak a co dneska budeme urobit? Nevím, co budeme robit. My asi budeme robit, nevím. Matěj, co bude? Půjdeme do Nedru. Jo, asi půjdeme možná do Nedru, snad teda, Jo. jestli no snad. Nikdo neví, třeba. Třeba jo, a můžeme tam jít hned. No jo, ale já zabijím tady ovce. No tak jdem tam. Tak jo, napíšem Tak já jdu Spavem? Ne, Spavem. ne, to nemusíš, víš, nejsem tak blbej. Už jsem tady, čekám na tebe. Tak jdem. Juhu. Tak, už jsem tam, jsem ožralej. Tak, už tě to potlo? Jo. Chuj. Tak a Uf, mám. Hele, Matěj, koukej se. oh, co to? Aha, ono to nemůže, tady Tak není. pojď za mnou, tady to přeskáčem. Počkej, já to nepřeskáču, já nejsem parkourista. Oh, tady jsou diabloky, když se tady vzali v Nedru. To nevím. Vezmeme nějaký Nedr písek. Jo, já si ho beru. Ty jo, já asi spadnu. Jo, spadl jsem. Jo, já tady beru diamant. Já tady beru písky. Ne, proč jít těžit do toho? Někam do přírody, když můžeme těžit? Už mám 64 a 26. Matěj, Tam. portneš mě, prosím. Počkej, hned se portnu. No, dělej. Portni mě. Ještě jsi to neodeslal, že to teď. Počkej. Koukej, jedou ši. Koukej, jedou. Koukej. Ty, kde jsi? Ty máš vlastně pořád u sebe. Kmídej. Hej, já chci ven. Ne, to nepůjdeš. Hej, vrať mi tu lopatu. Máš teď smůlu, teď jsem si ji vzal já. Hej, vrať mi to. Dobře, ale tak mi... Ty jsi mě kill? Ne, ty to pořád seš. Jo. Já nemůžu. To nejde pořád. Mně se to trošku... Jo, Matěj, na tom duším písku nemůžeš chodit. Ne, Ne, koukej, jak chodím pomalu. Zkus to. normálně. Normálně. Tak mi vrať tu lopatu. Počkej. A já ti půjčím jednu. Teda dám ti je. Ne, já nechci to trapnout. No tak mi ji vrať aspoň. Tak jo, Tak vracej. počkej. Já si tady... Matěj? Matěj, ne, pozor, pozor. Počkej, Mám lagy. počkej, uhni. Co tam je? Ty vole, pozor, nechoď tam. Ty tam taky nechoď. No já tam musím. Já chci zemřít s tou tvojí lopatou. Ty. Ne, nech mě, nekiluj mě, já mám strašně... Já jdu do home a pro jídlo. Máš nějaký... Jo, já mám. Vrať mi tu. Jo, vrátím. Jo, ale fakt se tam pomalu. No. Tak, už jsem... Slyšel jsi ty vepříky? Matěj, vidíš mě? Kde jsi? Jo, tady. Tady. Já už A my furt natáčíme, že jo? Jo. Já Už jsem debil. 4 minuty. Au. Mám to bouchnout, ty svině. Matěj, já se bojím. Teď je ne... Ty seš debil. Oni si začali. Já ti jdu pomoct. Hej, mám nugget. Co máš, co to je? No to je taková ta malinká tečka. Pozor, oni tě killujou. Já mám lagy. Jo, mám 4 nuggety. Co to je nugget? Jo.
Always. Počkej. Ano! Ne, On tě Matěj. zabil, on tě zabil. No kvůli tobě. Počkej, mami. Máš tu věci, portni se. Jo, no hned, počkej. A tamhle je tam moje lopat. Vrať mi to. Já už s tebou nebudu nikdy natáčet, jestli mi to Jsem nevrátíš. ti to tam vrátil, máš to tam všechno. Kromě No té tak. mý lopaty. A dej mi aspoň nějakou. No, vždyť jo. No. Ti dám tu kšunskou. No, Jak je no tak počkej, tak dej to po A, co E byl to. tam zmizely ty věci. Dej. No, A kde mám své věci? to by mě taky zajímalo. Vrať mi je. Ale já ji nemám, chápeš? Chápeš, že jsem tam měl ty dobrý? A oni zmizeli. Jsem šel na chvíli takhle pryč. A najednou jsou pryč. A u sebe je nemám. Au? Chceš, když si do mý vzít? No, dosid. Do mý truhly si jdi vzít, tam mám brnko. Poslouchej. O, tahle je super, tak to si ve. A měl jsem ten super krumpáč, jo, Matěj. Já mám ještě v truhle 2. Tak počkej, tak já jdu no, portni mě. Do homu. Jo, Takže to je... no, portuj. No, jsem doma a tady... A, A ještě jsem měl tu sekírku, jo, Matěj. no, tak tu... Tu potřebuju. No, a teď se portnu. No, tak se na mě portuj. No, teď se Tam máš ty věci na zemi, nějaký jsem ti dal. Díky, ale já si vezmu z tvý truhly tu sekírku. Hej, vrať mi ji. Nevrátím. Jak tě zabiju. Nezabiješ, protože nevíš, kde jsem. Nevíš, kde... Ne! A nekiluj mě. Hej, on tu je ten. Jo, ale už jde po tobě. Kde? Ne, nekiluj mě. Ne. Tak to já nemůžu. Jsem unavený. Teda unavený. Já kašlu přece. Ahoj. Matěj, my furt natáčíme, že jo? Jo. Už 8 minut. Jo. Za 2 minuty to ukončím. Hej, vrať mi koně. Víš, že to schytal kůň, ne já. Mi ho vrať. Tak tady Ok. toho vidíte v natáčení naposled. Ne. Promiň, Jirouš, nachytaj. Hej, on nám rozbil krafťák. Ne, Matěj, že mě vidí. Matěj, ne. No a my jsme chtěli ještě říct, že takhle, co jsme chtěli říct? Že prostě, až tohle video bude mít 10 lajků, natočíme další. Že jo, Matěj? Jo. Matěj, No. portni se na mě, rychle dělej. Tady budu asi bydlet. Mně se úplně to strašně líbí. No, dělej, nemám žádost. Kde je dobrý? Jo, to jsi dobře postavil. Viď? Hej, to je blízko mě. No, viď? Mám tady teda bydlet.